Bod 11. Úprava harmonogramu jednání zastupitelstva. Já jsem tady si našel, že zastupitelstvo číslo 7 v bodě příslušné, tady v bodě číslo 6, usnesení číslo 6, byl odsouhlasen tato záležitost. Nyní se tedy předkládá a poprosím předkladatele, aby mi dal slovo. Nás k tomu návrhu tohoto bodu vedla skutečnost, že v loňském roce několikrát se stalo, že na programu jednání zastupitelstva bylo postupně doplněno velké množství bodů a jednání se poměrně hodně protahovala. A proto se domníváme, že je vhodné zkrátit intervaly mezi jednotlivými jednáními tak, aby ta práce byla plynulejší a jednotlivé programové body se nehromadily, a domníváme se, že pro vedení města je to i takové operativnější, že v případě, že je potřeba něco řešit, co může být naléhavé, nemusí se kvůli tomu svolávat mimořádné zastupitelstvo, může se to vyřešit prostě na řádné jednání. Proto jsme navrhli ty termíny tak, jak jsou v návrhu usnesení, aby to bylo pevné, aby nepadly teda prázdniny, kdy všichni zastupitelé měli možnost k tomu bych konstatoval tedy to, že zastupitelstvo města svojí podstatou je orgán exekutivní, který přijímá usnesení. Pokud by bylo potřeba zastupitelstvu široce rozdiskutovat některé otázky, slouží k tomu příslušné výbory, komise, či jinakší zvolené orgány, nebo nově vytvořené orgány. V minulosti jsme tak učinili, že jsme si na to prostě jmenovali výbor. Já se domnívám, že nelze činit z tohoto jednání, tak jak si je zvykem v poslední době, masivní diskuzní klub. Takže si myslím, že jsou jiné cesty, jak neprodlužovat tato jednání. To je můj názor. Diskuze je? Teda nedovedu představit, jak tímto vaším konstatováním chcete eliminovat počet bodů programu jednání. Paní inženýrko, já patřím bohužel dneska už seniorům tohoto zastupitelstva, nebudu říkat už, které to je, ale nikdy netrvá to zastupitelstvo a ty lidi jsou v průměru velice podobní, tak dlouho jako v poslední době. Jo. Pamatuju minimálně jednání 4 zastupitelstva. Takže na to já vám odpovím, znamená to, je to otázka racionality, vstřícnosti, konstruktivnosti. Jo? Pokud budeme, můžeme tady skutečně být jako, myslím, jedno z těch zastupitelstv, bylo tady pomalu do půl 12. Ano, myslím si, že to není potřeba takto prodlužovat, ale je to samozřejmě otázka hlasování, ostatní si k tomu říkám svoje, jak to vidí, já to vidím. Já bych jenom upřesnila, kdo vysvětlila tento náš návrh, který představuje doplnění dvou termínů v roce o další dva termíny jednání zastupitelstva. Naopak vychází vstříc právě těm vychází vstříc tomu, aby ta zastupitelstvo nebyla dlouhá. To přeci my to chceme naopak rozdělit, zkrátit. Bylo to otočeno, vy jste řekl vlastně něco, co ale ten náš návrh tak nezní. Jo, my chceme naopak, aby to zastupitelstvo bylo kratší, byla, dejme tomu, racionálnější, protože ta diskuze v pozdních hodinách se možná lepší právě protože v pozdních hodinách a tenhle ten návrh by tomu měl. Já to chápu, já tomu rozumím. Mě to taky mrzí, já taky už strašně rád bych postupoval stejně jako my máte malé děti a děti. Já tomu rozumím, nebudu proti tomu nějak prostě cokoliv říkat. Já bych řekl, že dnešní zastupitelstvo má naději, že skončí AM za 2,5 hodiny. Minulé zastupitelstvo trvalo 1 hodinu a 3/4, jestli si dobře pamatuju. A pamatuju historicky jenom dvě zastupitelství, které jsme se tady zdržili mimořádně dlouho. A je tady. Ale skutečně to bylo, protože tady se z toho vyrobuje starosta diskuzní klub, kde se tady diskutovalo o věcech, které v podstatě ne, že by nepatřily na zastupitelstvo, ale o nějakém projednání třeba v investičních komisích a takové věci, ne, aby se detaily, které se tady před třeba
zásady probírají na zastupitelstvu. Ale ještě, promiň, ještě něco. Ale proto, abych jaksi vyjádřil, že jsem pochopil, co tady jde, tak navrhuju našim zastupitelům, já to budu zasvět, aby jsme prostě přijali tak, jak je předložen tento návrh, a tuhle záležitost vyzkoušeli. Dobře, vyzkoušíme. Já si sice myslím vnitřně, že je to zbytečný navyšovat počet jednání zastupitelstva, ale pokud si myslíte, že to pomůže, že to bude to řešení, rád se o tom přesvědčím, že budou žádná. Já bych rád konstatoval dvě věci. Za prvé, minulý letech jsme měli vždy 6 nebo 7 zastupitelstv, do výkazy se nebo být 5, takže to je méně, než jich bylo předtím. To znamená, že logicky musí být další, ten návrh je potom byli kratší. Za druhé, kde jinde už se má mluvit, protože se chtějí se stát než zastupitelstv. Jiří, konstatoval se, že není vyloučeno, aby to byl diskuzní klub, ale že to je exekutivní orgán. A sami jsme viděli tou půl dvanáctou, že to je neúnosné, že jo? Ale já už jsem to už řekl. A tím, že to jsem taky lidově řečeno hodil zpátečku a řekl jsem, pokud to bude k řešení, proč ne? Takže budeme hlasovat. Zastupitelstvo města schvaluje následující úprav harmonogramu zastupitelstev pro rok 2016, a to 2. března, 27. dne, 29. června, 7. září, 2. listopadu a 14. prosince. Kdo je pro přijetí usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ještě jednou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Usnesení to je to, kdo je hrodí se, že? Já jsem říkal, kdo je proti. Opakuju už, ale to. Jedna je proti. Ještě jeden, dva, čtyři. Musím se zapsat, kdo a kdo.